Máme všechno připravené? Jo. Tak pojďte, budeme tady dál. My tady bychom to mohli asi zasadit, co vy na to? Tady je jaký měkký podloží, tak vás poprosím, jestli bychom tady mohli vyhrabat kýru, kýrku položte ten kýbl, Tak můžu, jo? pomocnou kopačkou, vyhrabte tady díru. Můžu? Tady, tak? Máme to tady kousek v vodě, kurník. takže to potom můžeme i zasadit. Tady, můžu? Jo. A bude až len to tímhle kýblem, No, tam můžeš zatím nabrat vodu, Daníčku, jestli chceš. Můžeš nabrat vodu. Bacha. Můžeš tady se postavit na ten kamínek. Tady máš hlubší vodu, ať je tam tady kamínek nastavené. Jo, já se stavil okupím, takže... Už bych měl stačit dva. Ještě trošku. Můžu? Já vám pomůžu trošku. Tady? Jo, paráda. Pojď. Takhle napustíme trošku. Je to dobrá? Tak, necháme tam zase trošku hlíny, aby jsme udělali bahno. Tak, pojďte mi sem, kluci, nalej tu vodu. Kluci, můžete